Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si ukážeme, jak získat jump pad. Jump pad se skládá z 9 kousků a 9 musíš najít. Takže dneska si ukážeme první 3. Takže první kousek jump padu je tady, když vlezeš tady do shopu. Druhý kousek je hnedka vedle toho, tady když jdeš za tohle. Tak tady nahoře by měl být další kousek jump padu. Tady, když jdeš za tuhle zítku, tak tady je taky kousek jump padu. Takže další kousek jump padu je tady, když vylezeš takhle nahoru. Tady potomhle půjdeš, tak tamhle nahoře by měl být další kousek jump padu. Takže další kousek jump padu je tady v bridge. Tady na jednom z těch sloupů by tamhle nahoře měl být další kousek jump padu. Takže další kousek jump padu je tady, když skočíš na tuhle kachničku. Tak tady by měl být další kousek jump padu. Takže další kousek jump padu je tady, když vlezeš v crossroadech tady nahoru a tady skočíš dolů, tak tady je kousek jump padu. Takže na další kus jump padu pojďte do dog a musíte si vzít RPG a něco s double jumpem. Takhle tamhle, jak je ta škvíra, odpálíš se, double jump a tady je kus jump padu. Poslední kus jump padu je tady ve station. Takhle tady jdeš na tenhle ten roh, tady jenom skočíš dolů a máš jump pad. A budu rád, když dáš like a odběr, chtěl bych do tohohle konce měsíce rád 100 odběratelů. Díky za podporu a čau.